Hele, to je cikán, prostě s cikánama se nebav. Ty na tebe hodí deku a jdou na tebe všichni hromadně. Jako mě fakt splachovali do záchodu a slab, no. Moje přítelkyně se zabila vlastně, protože se z toho nespamatovala, co se stalo. On k tomu používal i různý háky a tak. Vykastrovala jsem jednoho chlapa, já jsem si pro něj přišla, no. Monika? To je složitá otázka. Monika je asi hodně ztracený člověk. Ztracený možná sama v sobě a možná i ve světě kolem. Nevím, kdo je Monika, se přiznám. Nedávám lidi, nemám ráda lidi. A no, hodně samotou. Poznala jsem zatím jenom od lidí samý zlo, mám pocit, faleš a tak dále. Věřím sama sobě jenom a mýmu psovi, nikomu jinému. Jaké jsi měla dětství? Jsem měla krásný dětství. Jo, nemůžu říct proti svýmu dětství vůbec nic. Já jsem fakt měla dětství, který má být. Začalo se to lámat na základce, jakoby už prostě ono, když jako ve škole od dětí posloucháte, protože věřím tomu, že oni to slyšeli od svých rodičů, kde jinde by to vzali, že jo. Že jako, hele, ty jsi černá, tvoje rodiče jsou bílí a jak je to možný a tak. A jako vůbec vlastně rodiče zakazovali dětem, aby se mnou bavili, protože, hele, to je cikán, prostě s cikánama se nebav. A v té době tady to stigma bylo hodně velký. Takže vlastně mě i ze začátku, já si pamatuju, že mě dali, jenom protože jsem cigán, tak mě dali do zvláštní školy. A díky mojí mámě jsem se dostala normálně, já mám normálně vyšlou základku a tak. A v tom roce, v kterém já jsem jako chodila do školy, tak neexistovalo, aby cigánský dítě bylo na základní škole. To vůbec nebylo. Prostě seš cigán, automaticky jdeš do zvláštní školy. Takže já mám základní školu, mám i školy dál. A to jenom díky svým rodičům. Jakože já jsem prožila dost velkou šikanu skrz to. Jako mě fakt splachovali do záchodu a slab. No. Škoda mluvit, co prostě rodiče vychovají se svých dětí. Fakt škoda mluvit. A A jednoho dne jsem přišla domů a už jsem toho měla plný zuby a postavila jsem mámu před hotovou věc a řekla jsem, jak to je, jako vy nejste moje rodiče, tak jak to je. A z mámy vylezlo, že teda jsem v pěstounské péči, ukázala mi nějaký pěstounské papíry a to pro mě byl obrovský zlom, že vlastně 12 let žiju u někoho, kdo mi lže, protože pro mě je tady to docela podstatná informace a nemyslím si, že bych je o to měla míň ráda, nebo o to bych si jich míň vážila. Jako tady to právě byl u mě ten zlom, kdy já jsem přestala svým rodičům totálně důvěřovat. Totálně. A důvěra je pro mě to nejdůležitější. Jak se s tím vyrovnávala? Strašný. Je to fakt strašný. Jako 12-letý dítě podle mě nemá ani mozkovou kapacitu na to, aby to nějak střebalo. A vůbec jako, aby vůbec se svýma emocema dokázalo pracovat. Takže 2 roky fakt jako doma bylo obrovský peklo, protože já jsem měla hromadu otázek, ale hromadu, a který mám vlastně doteď, ty otázky. A ne teda díky svým rodičům, ale díky mý sestře, protože máma měla vlastní dceru a to je moje sestra. To je vlastně člověk, který při mě stojí a bude stát, věřím tomu vždycky. No, takže vlastně jsem potom nějak díky své sestře, ona je starší, tak jsme vypátrali vlastně moje biologické rodiče a já jsem zjistila krutou pravdu, která vlastně mě zlomila úplně, že vlastně tady ten český stát vůbec
nepomůže člověku, který vlastně potřebuje tu pomoc. Vlastně můj otec byl Arménec a deportovali ho a prostě už nežije. A tady ta skutečnost pro mě byla dost jako bolestivá. No. A vlastně byl rozhodnutý ten trest smrti a tak dále, tak jsem dostala od mýho otce biologického jsem dostala dopis. Asi 20-stránkový dopis a tam se vlastně ukázala kompletně celá pravda, že on počítal s tím, že si pro mě přijde, ale dal mi tam kontakt na svého bratra a všechno a to byl ten zlom, kdy moje máma mě řekla, že se spakuju a jdu a mě bylo 14 let. Tak jsem se spakovala a šla jsem. Já nebudu nikoho přesvědčovat o tom, aby mě přijmul takovou, jaká jsem. Jak to probíhalo na ulici? Tam to probíhalo dost pekelně, protože v té době to nebylo tak jako teďko. V té době vlastně, co si budem říkat, bylo pár let po revoluci, takže to jako bylo docela divoký a nebylo to jako teď, když člověk se objeví na ulici a ty lidi z té ulice vás nějak podržej, ale bylo to tak, že já jsem doopravdy chodila, neměla jsem co jíst, bylo to strašné. Až si mě teda všimli policajti a odvezli mě do ústavu. No. A tam vlastně jsem v tom ústavu zůstala, dostala jsem ústavní péči do 18 let. Samozřejmě se u soudu ptali mý pěstounky, jestli jako je ochotná se o mě postarat. A ona prostě tam řekla, že soud rozvázal to pěstounství. Mm. Takže to byl taky pro mě zlom, kdy jsem se úplně odtrhla. A jak jsi se cítila v ústavu? Ústav není nic pro děti, jako ústav. Je dětský domov, to je úplně o ničem jiným. A potom máte dětský výchovný ústav, to je pasťák. A potom výchovný ústav pro mládež, to je nad 15 let. Tam jsem byla já. A to je, v kriminálu se lidi k sobě chovají líp. Protože tam si ty děti vlastně dělají jméno na tom, kdo přijde a aby mu ukázali, kde máš místo, tak tě zbijou a prostě na tebe hodí deku a jdou na tebe všichni hromadně. A já jsem skončila na jibce a nebylo to nic hezkýho. No. Ono to je tak, že ten ústav sice stát velice rád říká, jak se o ty děti postará a to a ne, jdete na ulici. Máš záznam v trestním rejstříku? Co se stalo? Hele, no, co se tam stalo? Byla jsem několik let prostě v kuse jako v těžký ostraze a mám za sebou prostě pokus o vraždu. Vykastrovala jsem jednoho chlapa. A vykastrovala jsem ho za to, co udělal mě, co udělal mojí přítelkyni, co udělal i svý vlastní dceři, co udělal prostě hromadu lidem. A moje přítelkyně se zabila vlastně, protože se z toho nespamatovala, co se stalo. Kdyby bylo jenom odsilnění, ale od parta byla i na mý straně, aby mi snížili trest a tak dále, ale prostě je to parazit. Nevím, co mám víc říct. Je to prostě chudák, který si dělá jméno na ženských, který mě holky, co udělal mě a mojí přítelkyni. On ji přede mnou zpíval a on k tomu používal i různý háky a tak. A vlastně, když potom moje přítelkyně přede mnou visela, tak jsem se mu nabídla já, ať ji nechá bejt. A po půl roce se moje přítelkyně tady z toho prostě se zabila a já jsem si pro něj přišla. No. Bohužel. A stará se o něho jeho vlastní dcera, kterou on zneužíval. Protože je ležák. To je paradox prostě.